Interní audit potřebujeme na základě požadavků České národní banky a dále kvůli kvalitě poskytovaných služeb BH Securities svým zákazníkům. BH Securities je společnost, která podniká na kapitálovém trhu, pro své klienty zprostředkovává obchody s cennými papíry a správu majetku. Naše společnost působí na základě licence České národní banky na českém kapitálovém trhu. Letos tomu bude již prakticky 20 let. BH Securities pracuje s vlastním kapitálem ve výši téměř 350 milionů. Zprostředkováváme obchody pro klienty jak v Čechách, tak v zahraničí, nabízíme širokou paletu služeb a jsme jedním vlastně z největších obchodníků na českém kapitálovém trhu. Vzhledem k rozsahu a velikosti činnosti, kterou BH Securities vykonává a vzhledem k požadavkům regulátora potřebuje BH Securities pozici interního auditu. Pro nás interní audit vykonává společnost Argeus. Základním úkolem auditora je kontrolovat funkčnost a nastavení všech procesů, které mají významný vliv jak na činnost společnosti, tak případně vliv na činnost společnosti ve vztahu k zákazníkům. Další významnou funkcí interního auditora je identifikace rizik všeho typu souvisejících s podnikatelskou činností, posouzení jejich závažnosti a stanovení doporučení provedení společnosti, jak postupovat v konkrétní situaci. Společnost Argeus jsme si vybrali z důvodu dobrých referencí na tuto společnost, vzhledem k jejich zkušenostem a dále víme, že disponuje týmem zkušených a kvalitních odborníků v dané oblasti.